Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Válka proti Isravanaru, už jsem zapomněl, s kým válčíme. Probíhá zajímavě, protože se tady naháníme jak blbci s touhle flotilou, že jakmile jedem sem, ona jede sem, a jakmile jedem sem, ona jede sem, takže to je fakt skvělý. Teď jsem si všiml, že mi tady Yazgavas zabral tyhle ty systémy, což mě asi ve výsledku asi jako ani netrápí, ale budíš, pustíme to. Mi to bude tady ničit, ten šmejt. My musíme stáhnout generála Ishiho, jeho výsadkovou flotilu pryč. Stejně tak asi, co tady dělají? Jo, to jsou roboti, že jo? Jo. Hunter killer, jo. OK. Dobrá. Tady je flotila Yazgavazu. Tady se přesouvá flotila nad Fankanu, protože tady válčil s Hikvireli a to není moc. Ať si válčí, ale táhnou z mýho území. A my máme Civic Point, takže můžeme investovat bodík tady do tohohle, ovšem na to stojí 250, nebo si můžeme jenom vybrat. Já nechci reformovat, já chci jenom vybrat, schválně, počkej, to nevím. Co si vybereme teda? Aristokratická elita. Empire Leader Capacity, to je docela fajn. Stronghold Fortress Building produce one additional unity, naval capacity increased, 15%, cool, 15%. 15% je kolik? Teď máme 23, to by nám pomohlo. To by jsme byli nad limit, hele. To je nějakých 30 něco, nebo já nevím. Ne, kecám, 23, nějakých 34, 35 bodíků, takže bychom byli na 265. Cool. To není špatné. Corporate Dominion, Trading Hubs produce one additional, to je taky dobrý. Private Colony Ship. Ne. Building cost, ne. War exhaustion gain. Claim influence cost. Police state. Shadow council. Army damage upkeep. Já jsem teda pro citizen service. Já to můžu vybrat jenom, nebo musím, fakt já musím kliknout na to. OK. Já můžu jenom vybrat. Já myslím, že tohle můžu vybrat, ale že pro změnu tohle musím reformovat, tak nic. Takže 250 influence, což nemáme a mít ani teďka nebudeme v nejbližší době. Vzhledem k tomu, že si šetřím na claimy, takže a mimochodem tenhle ten idiot jde kam zase. To je naháníčka zbytečná, jako upřímně. To je naháníčka zbytečná tady. Já tady potřebuji dvě flotily prostě a no tam ať si jde, ale tam stejně. Tak. Jedeš kam? Jede nahoru. Na Dultaury. OK. Jeď si na Dultaury. Proč on to dobývá? Já to chci dobít. OK. On mi to dobývá. Ten šmejt mi to dobývá, co to má? Klonová armáda. OK. To jsou ale parchanti. Dobrá.
To je jedna věc tady. Druhá věc je tady. My bychom mohli... A, počkej, tady Adnoran. What, kde? Jo, tady. Adnoran tady... To je Adnoran? To je Adnoran. Adnoran tady dobývá? What the hell? Nevím. Kde má planety? Tady má dvě planety hlavní. A ty jsou, to by mě taky to zajímalo, jak to bude probíhat. Protože ty nejsou dobytý tyhle ty. Ty jsou okupovaný. Děláme claim. Zajdeme sem. Vyhlásíme válku. A vyhlásíme? A tatínek vám vyhlásí válku. Tak. Počkej. Kam jako frčíte roboti? Roboti si tady postavili colony ship. What the hell? Roboti si mi prostě postavili colony ship. A někam jedou kolonizovat. Hele, to si nezvykejte, hoši. To si nezvykejte. Sakra. Já potřebuji ještě tady zabrat to území. Tohle celý tady zabrat. On tady expanduje jako blázen, tenhle ten šmejt. No jako blázen ne, ale expanduje. Tohle ani nechci. Počkej, nezabral mi ty planety, který jsem chtěl. To víš, že zabral určitě. What the hell? Něco se stalo. Second fleet was further to the sun. Fear because it were... Ne, oni mi to vrátili na sun? Aha, ona mezi tím skončila totiž ta válka. Ona mezi tím skončila ta válka, my jsme byli tady. My jsme nedojeli ani sem. Ona skončila ta válka. A Sildajani to získali. A nás to odkoplo zpátky až sem. Veškerou mu flotilu to odkoplo tam. Ne, veškerou, tam byly dva křižníky, to byla 1600 plus ta 21 tisícová. Ale... Ja. On to nedobyl. Dobyl. Táhni od tam teď, ale kamaráde, to je moje planeta. A... Našlo. My jsme měli vyhlášený staný právo. Jak to tady vypadá? Unrest v pohodě. No, v pohodě. Všechny, kde Leafy vůbec? Jo, na Talandře, OK. Na Talandře. Tak, roboti. Stavíme roboty, děkuji vám pěkně. Tam snad staný právo znovu nebude potřeba. Takže... Tady se nestřetnou, on jede tam, to je šmejt. Tady by to mělo být v bezpečí, teda asi si myslím. Tady se bojuje, OK. Construction project concluded. Pojď sem. Construction concluded. Kde si construction konkludoval? Tady si konkludoval. OK. Upgrade-ni. Planetary capital. Hele, počkej. Jak to, že my jsme v plusu? What? V
energy credit. Co se stalo, že jsme v plusu? To je nějaký divný, hele. To se mi, ne, to se mi nechce líbit. My v plusu v energy kreditech, to je podivné. OK, ten táhl teda. Takže... Research concluded, paráda. Takže my jdem nahánět tohodle a my jdem nahánět tohodle. Tak. My jdem nahánět semlec. On mi jede na Hian. On mi jede na Hian, ale na Hianu se střetne 6400, což bude docela zajímavá bitva. Co jsme dokonkludovali? Oh, mining network. Titan! Titan! Loď třídy Titan. Paráda. Se tam urážej, ty blbouní tady. Hele, my bychom je taky asi měli urazit, ale teda až se nám vrátí flotila, která je někde ztracená. Jo, ps, druhá flotila, naše nejsilnější flotila se ztratila, protože prostě, ne, to mi přijde docela stupidní, že když odsaď je to vyhodí až úplně jako na domovskou tu planetu. Dá se ta domovská planeta jako nějak, nebo domovská planeta, dá se to nějak jako změnit? Je to tady nějak jakože, OK, stisknete toto tlačítko pro vytvoření domovské planety, nebo, jo, jak v tom, ve Vovku, jako Hearthstone, že mě to teleportuje do té hospody, kde mám ten Hearthstone daný, a tohle je evidentně jako braný, jako naše, asi jako, že to teleportuje na hlavní, no. Ale, to je, vlastně, tak, oni zazmatkuje, ta flotila, ten admirál zazmatkuje a místo toho, aby skočil o sektor zpátky, tak skočí přes půl galaxie. Jo, to dává smysl. To je logický, hele. Jede na Hian nebo jede na Yazgavas? Ne, tady bojuje. Tady se trošku zdrží, protože tady je tisícová základna. No, trošku. Trošku se zdrží. Možná trošku dostatečně, abychom ho... Ne, rozhodně ne. Jasně, obejte celý to slunce, tu hvězdu. Ne, oni jsou nastavený, aha, já jsem idiot totiž, oni na to mám nastavený, na tohle. Kdo zemřel? Sultan? Sultan? A čeho je governor Sultan? Ničeho, OK. Proč mě to teleportuje sem? Ale prdlajs. Ha? Marcelo Romero? Ha? Čeho je Sultan guvernér? What? Evidentně ničeho. OK. Počkej, máme dobrý ještě. Kde máme dobrý? Hoedus. Kde je Hoedus? What? Jo, tady. Máme tady vědce. Máme, na to prdíme. To by mě zajímalo, kde mi zemřel jako guvernér. To je docela taková... Ha, a je zajímavý, že tuhle flotilu, tu pátou, která jela s tím, s tou velkou, s tou druhou, to hodilo na Biham. To je vskutku zajímavé. No nic, tady se bojuje. Tady se dobývá. Režim Requerily. 7600 energy kreditů za jedno garantium na 30, na 30 let. Hej. Fakt tady chybí zásadní věc, a to protinabídka. Je přesně nějaké v Warhammeru. Prostě oni vám něco pošlou, vy to upravíte, pošlete jim to zpět a buď to přijmou nebo nepřijmou. To tady, to je základ, ne? To tady chybí úplně. Ano, určitě to upravuje nějaký mod. Skvěle. To by mělo být v základu. Ne v nějakém módu. Kde máme výsadky?
Výsledky máme tady teprv. Admirál, generál pojede a... Dá se? Nedá, dobrá, v pořádku. Tak, necháme tam jenom nějaký takový základ asi a... Zbytek poletí sem. Yuzhang povýšil. Yuzhang? Asi, kdo ví. Kam zmizel ten parchant? What? Wait, kde je ta flotila? Nebo došlo k bitvě a my jsme je zničili? Jo, to vypadá, že došlo k bitvě, já jsem to nějak prošvih. Ha, ej, 15 minut naháním flotilu a úplně si nevšimnu, že došlo k bitvě tady. Ok, taková bezvýznamná bitva. Výborně, zvítězili jsme. Fleet silenced? What the hell, co to bylo? Dobrá, pojďte sem. Jo, oni mají ještě jednu planetu tady. Tady mají ještě planetu. Takže ne, pojďte sem. Jo, ne, sakra, Fleet Silence. To byl můj výsadkový ten. Oni ho zničili, já jsem zapomněl, že tohle je neobsazený. Oh! Šmejdi. Co je tohle? Vyquirely. Okej. Okay. Fuck. On byli to roboti zase na druhou stranu jenom. V vozovkách jenom. Co jsme dokonkludovali? Gene modification point. OK. OK, bail-up. Fleet command, hydroponický farmy, život armády. To už bych měl možná taky doskoumat tohle. Mně se tady upřímně zase tolik jako věcí nelíbí. No to je zbytečný tohle zkoumat, ale... A je mě jen tak pro pořádek, aby to bylo. Ale ne. A kašlem na to. Fleet command limit. Dáme tohle, aby jsme mohli mít větší flotily případně, protože bude potřeba, aby... Protože tady jsou 50 000 flotily, tak jako... Nebo ne, tady jsou 50 000 flotily, tak aby bylo... Abychom měli taky takovéhle velké flotily. A další research, ty kráso. Powerplant, noise, a přemýšlíme si energy weapon damage, ale to je 72 tisíc, to je drahý jako prase. Jo, tohle dáme. To nás posune zase v trošku nahoru. Bombardujeme, nebo co děláme? No, myslím, že tam jsme dobombardovali. Kde máme tu flotilu? No to už tam je, tak něco řeknu, ne? Čau, přijeli jsme, můžeme zabíjet, jdeme na to. Tak, ne, oni tam sedějí, popíjej. Latéčko nebo co, ty naši výsadkáři a... Tak, skej tam rozsekejte a to je poslední, předposlední. To je poslední, předposlední. Tady má flotilu, ten zbyteček. Co mu zbyl? Jak jsme na tom? 40-21%, to je docela dobrý. I parchanti získali ten atlas, tyjo, ale... Koukám, že Sildajani jsou na tom zase stejně. Jako byli. Ta flotila se mi ještě stále, co? Ještě stále nevrátila druhá, takže to je taky výborný. On tady má jakou 14 000. To je nemilé. OK, to jsme dobili, to je milé. A vy teda pojďte asi dobít tohle.
A vy teda pojďte dobíjet asi tohle, tak. Já už jsme v mínusu zase 94, už je všechno v pořádku. Jsem si říkal, jak to, že jsme tak v plusu, to je nějaký podivný s naší ekonomikou. Tyhle jedou pryč, ty se snaží zachránit s tou flotilou. Jasně, to je outpost, to je v pořádku. Ty už nezastihneme, ty už, no, ty už ne. S nadfunkanem, sensor link nám došel a to se mi nelíbí. S nadfunkanem to chce sensor link. Hele, přihodím ti pár minerálů, co ty na to? No vidíš to. Doslova pár. OK, dík. Tak teď vidíme flotilku zase hezky tady, co oni mají ty parchanti. Co zase vypršelo? Active Sensor Link s Yazgavas. To je snad samozřejmost, že s Yazgavasem bychom měli mít Sensor Link, ne? Když jsme v tom... ve federaci. Ty pojedou takhle. Ruler, Gabriela López získala trade, OK, co získala? Jako fakt, všichni snad mý lídři získali nějaký takovýhle. What the fuck? 50. No kam jede? Ne, on jede zpátky. No jasně, on jede zpátky, OK. Teď ho dostaneme do kleští, možná. Commonwealth nám skončil, dobrý, to mě zatím teďka netrápí upřímně, takže to jsme dobili. Jeďte to tady Lajkut bombardovat. A kde máme naše drsné výsadkáře? Jo, tady, OK, to bude docela problém, protože tady přichází jejich flotila, takže... Vyčekejte, přijede naše flotila a ukáže jim začít toho laser. Tady je to v pořádku. Tady, co tady já ten nadfunkan? To mě se mi jako docela nelíbí. Ty jeho výpady tady. Výborně. A z našich... dámy a pánové, my máme co upgradeovat. My máme upgrade nad upgrade. To bude na dlouho, ale. To bude strašná produkce toho minerálu. Oni jsou z jiných frakcí parchanti. Tohle to je co? Power plant, what the fuck? Opravte to. Tak. Prvé, to už je postavený, to už je upgradeovaný, ne? To už můžu zoo. No jasně, tak šup, sakryjiš. Prvé postavíme budovy, který nemáme, a pak postavíme budovy, který máme. Tak, Paradise Dom. Tak. Jo, tohle ještě, ano, to peču. Tohle ještě, sakra, tak nic. Boom. Hodilo by se tlačítko Upgrade All. Mi to tady zaspamuje pak zprávit, bláho. Kam jde? Stahuje se. Jasný. Takže vyjedete sem. Tak.
My vyženeme je, zaženeme je a mají smůlu. Zrychlíme to ještě víc. Volby. Nemáme influence, takže... mi to je šumák, ale... Kdo vyhrál? Jiro Nakagawa. Kolik mu je vůbec? Ethics shift change. Edict cost, edict duration, energy credits, cool, aspoň něco, jedničkovej. Počkej, ale kde je Nakagawa? To byl vědec, ne? A do prkínka, kde jsou, tady jsou lídři, leaders. A myslím, že to byl vědec, v nějaký vědecký lodi. Research. Gabriel Lopez šla místo něho, OK. Tak máme pětkovýho vědce, tak to je krásný. Počkej, ale v jaký je lodi? Je to tady napsáno? Není to tady napsáno, ale Gabriel Lopez by byla vhodnější asi na... on je šestkovej, tak nic. Místo něho. Co on dělá? Society Research. Gabriela půjde místo něho. Jasný, tak. A on je přiřazený automaticky, nebo není? Není. Cortez. Asi na Cortezu, protože Gagarin je tady, chcí play. Leif Erikson je tady, až. A to by tam nepotřebujeme teda. A to je všechno. Takže na Cortez tě přiřadíme. Tak. A mohl bys tam cestovat, tam jsou nějaký ty trosky. Jiro hnedka vylevloval, to je krásný. Tenhle parchant jde samozřejmě tam, to je taky krásný. Tady nevidíme, že jo, kam jde. Tak, počkej, jak to tady je, už tam se mi nic neřekli, oni mi nikdy nic neřeknou. Počkej, jak to tady vypadá? Tady toho je docela dost. A to zvládneme. No, jednu necháme zničit a to zvládneme. OK. Tak. Ups. Tak. Že bychom to zvládli? Vládneme to? Vládneme to. V klidu. V klidu s přehledem. Osmá flotila. Hurá! Že by to byla osmá flotila. Naše? To je jiná flotila. Jo, oni opravili. Oni můžou opravovat? No to je, no. Nevadí. A co ta naše druhá flotila? Už je na sluníčku. Tak to je krásný, že se dostavili. A teďka budou cestovat jak ty idioti přes celou galaxii zase zpátky. To je prostě výborný. A hlavně vy, pánové, byste měli být tady a bránit tu hranici. Kolik mám? 25, OK. Výborně, tím pádem my jsme získali všechny planety. Nadfankané, oni si tady zabírají... Oni si zabírají ty území, to jsou šmejdi. Počkej, takže, achieve goals, jak to, že demanding surrender, ok, occupied, možná, když počkáme chvíli, oni si myslí, že to ještě jako dobijou, nebo co, Commonwealth of Men a na Etor mají, neutočení. Co chtějí jako dělat, když nemají žádnou planetu?
Protože já když dám status quo, tak to znamená, že... škoda, že nevidím ty systémy, které tam všechny jsou. Když na to kliknu, tak se to okamžitě stane nebo nestane. Uvidíme. Ale když dám tohle, tak získám planety. Jasně. A získám systémy. Hedus, Tiamat, Pagol a jeden další. Hedus, Pagol, Tiamat a jeden další, což je tenhle ten. Ale co se stane s těma systémama mezi jako? A když dáme Achieve Hard Goals, tak se stane to samý, jen Jasgavas dostane ještě území. Tady Jasgavas území, tady dostane taky, ale menší, jenom dva systémy, Beta Kelly a Maval, což je tady, Beta Kelly a Maval, tyhle dvě územíčka dostane, což mi nevadí. Ale mě by spíš zajímalo, proč jako, já si myslel, že se to ukončí třeba, nebo... Možná až když budu mít všechny jeho území, všechny jeho systémy zničený, všechny... Ups, všechny základny. Což tady bude docela problém, ale to, ten problém za mě možná brzo vyřeší Natfankan. Mě spíš zajímalo, kam zmizela ta jeho flotila. Už jsou zase rivalové blbouni. Tak to jsme do toho dobili, OK. Pak jeďte sem. Diplomatická nabídka na 10 let energy kredity je od Jasgavazu za Garantium. To je lepší nabídka, než mi poslali tamti, protože on to má na 10 let, tamti měli na 30 let. Tyhle mi dávají na 10 3600 a tamti na 30 7600, takže tohle je daleko lepší. No. A jasně, jste spojenci, to víte, že jo. A ještě jsme něco vyzkoumali, jasně. Hnedka naše Gabriela López sesazená teda z vlády. Auto Curating Vault, co to je pro boha? Produces 10, wow. Energy storage, to úplně nepotřebuju, ale kolik mám? 35, tak to je ještě taky v pohodě. Clone Army a Clone Watts, upkeep 0,85%. Dáme tohle, to je zajímavý. OK, takže je všechny jeho systémy. Ještě ne, ještě jeden zbývá. A zemřel vědec Pierre Girard ve věku 129 let. Náš hlavní fyzik. Budeme muset narekrutovat někoho. To jsou teda, to je výběr, ty kráso. Tomu je 49, takže ten taky brzo neumře. Já jsem myslel, že bych naverboval někoho s tímhle, aby když tenhle umře, tak ho mohl nahradit, ale... To možná vezmu rovnou tohle z toho důvodu, že je nejmladší. Dobrá, takže... Co teď? Ale nic, prdíme na to, oni se evidentně nevzdají. Já myslím, že to automaticky jako konec, nazdar, máte smůlu, přišli jste o všechno, prohráli jste. Dobrá, takže to ukončíme takhle, status quo, send offer. Což se stane, co? Získáme jenom ty planetky a nic jiného.
No jasně, je to zase roztrhá. Ale může mi někdo teda v tom případě říct... Jo, a Hedus? Buď mi v tomhle systému válčení něco jako těžce uniká, což je velice pravděpodobné, protože furt jsem tomu nějak nepřišel na kloub. A nebo je těžce stupidní ten systém, teda upřímně. Tak jako, to nepobírám tohle. A tím, že to není rival už, tak nám se snížilo influence, výborně. Oni mají planetu tady ještě, ty vole, já jsem idiot. Oni mají ještě tady planetu. A Nadfanka nám uzavřel planetu. A pravý sildání. Jaj, oni mají ještě tady. A teď já na to mám claim, ty vole, já jsem si toho nevšiml. Já jsem ale debil. Jsem já to debil? No jsem, no. A bože, tak jo. A já se divím, ty vole, já jsem si to fakt nevšiml. Dobrá. Válku jim samozřejmě vyhlásit co? Nemůžeme, protože... Protože Nadfankan nás evidentně nemá rád. Což mi úplně je upřímně jedno asi. Nikdo nás nemá rád teďka, kromě teda Jazgavazu. Co je tohle? Jo, Migration, ok. Pathetic. Můžeme jim vyhlásit válku? Nemůžeme, co? Musíme počkat. 10 let, ty krávo! Ach jo. Tak to je hezký. Tak, to je paráda. Proč tady mají 3 lodinice, pro boha? Jazgavas je vůdce federace? What the hell? My se střídáme, jo? My se jako střídáme, jo? Is now the leader of the Federation, ok. Too many colonized systems, ok. Dobrá, to je problém. Vytvoříme nový sektor. Vytvoříme tenhle ten sektor, který samozřejmě nemůžeme propojit. To nevadí, ale tohle bude sektor. To potřebujeme vytvořit. A vytvoříme i takhle. Takže takhle. Výborně, tenhle sektor, jasně, myslím, Chris Wallace to ví, že jo, tenhle sektor potřebuje nějakýho lídra, takže mu někoho najmeme, food, hydroponics farm, physics society, to asi ani ne, shipyard build cost, je tohle to leader recruitment cost, ne, to nepotřebujeme, jak třeba tohle, tak, a výborně. Nemají vůbec energy kredity, no, tak to je krásný teda od nich. A... Tak se soustřeďte na energy kredity, no. A... Kde to je, sakra, tady? Nemusíte mi nic dávat a tady máte do začátku něco a užijte si to. Možná jim dáme víc o něco, tak. Dobrá, to jsou tohle a ještě jednu planetu potřebujeme někam prdnout k někomu. On se nechce tyhle z ty planety. Ani Barnarda. Barnarda už vůbec ne, se mi nechce dávat do toho. A už svět tam máme, sakra. Jurus, tak přidáme Jurus. No, dobrá, přidáme Jurus. Co to je Vilkam? Vilkam je megasektor.
Ach jo. Vemte si Jurus, tak. Dobrá. Máme moc těch, máme moc Starbaseů. Dobrý, takže jo, tak to by bylo. Tak to válka teda dopadla velice zajímavě, ano. No, ano, ano, velice zajímavě dopadla válka. A my musíme počkat 10 let, než zase budeme moct válčit. Je on s někým ve válce? On je s Nadfunkanem ve válce, takže Nadfunkan to sebere všechno. Nadfunkan mi to všechno sebere. Ha! On mi to všechno vlastně sebere, protože on je s ním ve válce. Leda, že bych šel s Nadfunkanem hnedka do války. Oh, oni chtějí vyhlásit válku na Etoru, jo? OK. Bude sranda, ale my vyhlásíme válku na Funkanu, proto, no, nevyhlásíme, my jsme připraveni na válku. Kde je vůbec ta naše druhá flotila? Ne, nemůže vyhlásit válku na Funkanu. Kde je ta druhá tady. Jo, už dorazili, no hurá. No oni tady nic nemají, to je jedna věc, to je jako výhoda, tady fakt na téhle straně nic nemají. Všechny jejich flotily se nacházejí zde. No spíš takhle, tohle to je veškerá jejich flotila tohle to. To je otázka. Vyhlásíme válku na Funkanu nebo ne? Myslím si, že na to nemáme úplně kapacity teďka v tomhle, v téhle chvíli. I když, na druhou stranu, když bychom vyhlásili válku, nic tady nemají, tady mají všechno. A tuhle flotilu hnedka rozdrtíme, protože tady máme obě naše flotily. Takže by dostali hnedka na kokos. No a on už tam jede, on to jde zničit, to je... My bychom ho mohli předběhnout, takže pojedeme takhle, tady a tady, what the fuck. Hele, to je rozhodování, ale na někdy jindy, dneska už to nedáme, takže když tak pište, co vy na to, jak to udělat, po tom, co jsem to tady takhle skonil, jsem tady přehlídl tu blbou planetu, nebo co dělat jinýho, abychom tu planetu získali dřív než Nadfunkan, což je problém, protože on tam jede a získá to za chvilku, takže to asi nemáme. Nemůžeme nic. My nemůžeme vyhlásit ani válku, jakože nějakou super hnedka rychlou, s těžkým postihem třeba, si nemůžeme. A s Nadfunkanem Hold on. Jak to, že Nadfunkan válčí s Hirkveli, ale nemá tady Isravanar a Isravanar? Jo, oni jsou spojenci, jasně, oni jsou spojenci Hirkelianů a... Aha, tak to je pěkně v prdeli.
Můžeme si jednat nějaký jakože mír. Oh, Domination Victory. Oh. OK. 40% habitable planet, to je zajímavé. To jsem se ani nevšiml. Ale... Asi s nima nic jako neto, nevykoumáme. Uzavřete mír, volové, hnedka. Nic, tady nic nevykoumáme. To bude pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.